Aha. A už to jede. A přijeli jsme na Kubánkov. Tam je lisa, ale teď není vidět, protože co? Protože tam listy. Protože tam listy. Listy jsou tam. Tady je cyklista. Bez místa. Místo na kole je teď volné. Protože jel velmi akčně. Tak se celý úplně promočil. Nepomočil. Tak se teďkom převlíká. Bude si sundávat a jít to dole? Asi ne, protože jsou tu lidi, ale jinak, no. Tak, zatoč to a jedeme. Vysílač. Tam odtud jsme přijeli a pojedeme jak zpátky. Já myslím, že po to, jak jezdíme nahoru, si jdeme dolů, asi teda chceme jít ještě přes Oboru. Jo, chceme, je pěkně. Tady jsme si jednou opekali párky. V jednom parku jsme snědli tolik karcinogenů, jako bychom vykouřili 40 cigaret. Píše Jonáš. Já ti to půjčím. Ať jsem tam taky chvilinku. A já chvilku tam já nechci žádné dlouhé videa. Tak. Ještě na kolo. Tak, jak se ti jelo dneska? Jo, dobře. Dobře, že? Já jsem všechno dělala. Tady je to asi lepší, že po té straně, jak jdeš, tak tady svítí sluníčko, když jezdíme tam, tak jdeme furt lesem. Co děláš? Krásné tričko. Krásné tričko. Krásné tričko. A i tudy. A jak se to stopuje? Jak auto?